Krásný den, milí diváci. Je mi velkou ctí přivítat ve studiu herečku a moderátorku Terezu Kostkovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den, děkuji moc za přivítání. Moc jsem se na vás těšila. Děkuji. Já vás nesmírně ráda sleduju. Každém filmu, kterém hrajete, tak vždycky to je záruka kvality. A tak ta záruka kvality si myslím, že se bude týkat i vašeho vnitřního života, protože to je to, co mě zajímá. Jak vlastně to máte vnitřně nastavené, jak žijete, jak, nejenom teda v soukromém životě, ale uvnitř sebe. No. Tak, takhle to už je otázka, nebo na to budeme pomalu přicházet, ne, jak to říct? Na to budeme přicházet, to je dobře. Protože snad to nebude moc velká výzva pro vás. Protože prostě jste oduševnělý člověk a to už je vlastně jistota, že se od vás něco zajímavého dozvíme. Totiž to je vlastně hrozně jako už samo o sobě zajímavé, co jste řekla, jinak teda si dovolím reagovat na to, velice to laskavé od vás, já si toho moc vážím, když mi někdo řekne a je hezké, že nejste první, kdo mi říká, vlastně pro mě velmi asi tak jako míněno pochvalně, že když někde jsem, že už je to záruka kvality, pro mě to je obrovský závazek, no já to od vás cítím, že to je jako to hezký a pro mě to je samozřejmě obrovský závazek, protože, takže teď mluvím k něčemu velmi vnějšímu, ale myslím si, že hovořit o vnějších věcech může dojít k vnitřku, že to v sobě jako ten protipol to v sobě hned má v zásadě. Já si myslím, že když ochutnáte něčí bábovku, tak se můžete dozvědět něco o jeho vnitřku, nejen té bábovky, i toho člověka. Takže myslím si, že jako vnější a vnitřní si jaksi nerozporuje nebo se nevykrývá. A pro mě to je závazek, protože já samozřejmě na počátku jako nemám nic než intuici, nic než nějakou dosavadní zkušenost, která může být velice záhy překryta jinou zkušeností a rozšířit tu předchozí zkušenost. Takže já na té dosavadní volím tu práci a můžu se samozřejmě seknout. A ne, že by se mi to nestalo, ne, že bych neměla na svém kontě projekt, kdy jsem jako odcházela z kina ještě, než se rozsvítilo bočním východem. Jakože, ale pozor, a třeba se a to i lidem líbilo. Byla v hlavní roli, doufám. Ne, dokonce tam jsem byla hrozně prostříhaná, protože jsem onemocněla během natáčení a no, to je taková vtipná historka, to já se k ní pak třeba dostanu. Ta není tak podstatná jako ten point, že to určitě mám, určitě není každá věc, na kterou jsem sahla jako finálně bezchybná. Ale ano, díky bohu se teda daří, že tak jako většina těch věcí není úplně takzvaně, že by člověk musel jít kanálem. Jistě to má i nějaké jak třeba kritiky, právem jistě každá věc může se posouvat nějakou kritikou, ale v zásadě to je dobře přijímané. Ale chci tím říct, že to na začátku fakt nevíte. Takže čím víc vlastně se to povedlo, že to dobře dopadlo, tím víc já jsem zavázaná pro příště. Vlastně mnohem víc než mládí. V mládí, jo, já to vemu a mám práci a no, nebo potřebujete se i živit a baví vás to a přitahuje vás to. To je jako součinnost těch věcí. Nikdo to nedělá pro jednu jedinou věc, je to nějaký součet. No a čím víc vlastně mi to takhle vy říkáte, tak já sice si toho hrozně vážím, ale při příštím scénáři se už úplně třesu a říkám si, no tak teď teda vlastně si tolik lidí myslí, že já si dobře vyberu. No a já, co já vím, jako scénář vypadá dobře, režisér, jo, toho taky známe, no ale klapne to, nevyleze z té střižny potom stejně něco jiného, nebo během procesu natáčení, já nevím, nestane se, že producent přestane dávat peníze, tak najednou na něco nebudou mít, tak najednou se začne zrychlovat. Prostě nevstoupí do toho faktory, které mé dobré volbě způsobí špatný konec. Jo. A tuhle otázku já si kladu tak. To jenom tím chci říct, že pro mě váš kompliment je veliký závazek a rozhodně tříbí intuici. Takže tím se rozhodně dostáváme k prvnímu vnitřnímu bodu, a to je intuice, kterou je dobré tedy nejenom mít, ale tříbit jí. A někdy se to tříbí i chybami. Ano. Tak to jsem jenom chtěla říct k tomu úvodu vašemu hezkému. Já si dokážu představit, že vy jako herci nebo většina herců tu intuici má velmi dobrou. Já vlastně nevím. Že se musíte vcítit do té role. To je taky o intuici. No asi jo. O empatii. No, docela určitě je, proti tomu nic nemám. Ale to mi dělá věk, jo, tohle. Před 20 lety řekla, no já naprosto tak to je. A já vlastně nevím. Já dneska jsem měla Raduzu jako hosta. Bylo to krásný blízký setkání. A já jsem si tak, jsme si libovali, my jsme téměř vrstevnice, jsme o 3 roky.
já ji celý život poslouchám, takže nějak vnímáte ten život, ten vývoj toho člověka. A my jsme se tak shodli, že čím jsme starší, tím vlastně víc pochybuju o takové paušalizaci. Tím opravdu víc a víc mám pocit, že vím méně a méně. Nikoli o faktech, to si v celku si připadám s rozhledem a možná vzdělaná, ale tím více pochybuju o těch všeobecných faktech, které jsou normální, jo? Ano, herec, tak ten by se měl cítit. A já vlastně vám neumím potvrdit, jestli všichni herci mají intuici. Možná ji někteří nechtějí, možná ji někteří nepotřebují v té intenzitě, možná jdou jinudy. Mm-hmm. Já vlastně čím jsem starší, tím víc jsem daleka jako paušalizování, moralizování, shrnování, zahrnování něčeho někam. Všechno, co tu říkám, je nějaké moje poznání. A samozřejmě mě těší, že když sedím vedle tak báječné textařky, zpěvačky, tak báječného člověka jako je Raduza, že se obě shodneme na tom poznání. Takže najednou jsme jako dvě samostatné jednotky, které mají to podobné poznání. Ona řekla nádherný příměr, ona je jeho autorkou, tedy cituji ji, že říká, no protože člověk leze vejš a vejš na ten kopec, vůbec si už představte, vůbec jak lezen, že jo, splavenější, opocenější, vyřízenější na tom kopci, ale samozřejmě si odměňováni tím poznáním a je tím výhledem leckdy, no ale vidíme dál a dál do kraje, takže to, co se zdálo, že jo, tady roste určitě jenom tohle, no tak mu tamhle vidíme, že to vůbec neroste všude a tamhle už to vypadá jinak. Takže ty objevy, o kterých jsme se spolu bavili v úvodu, vlastně čím člověk je tu déle, tak tím víc vidí, že je co objevovat a zpochybňuje sám sebe. Což bych ale chtěla říci, že pokládám já za velice dobré, životadárné. Já, když vidím někoho s takovou velikou jistotou, jak to všechno je, tak vlastně bych to ani nechtěla. Mě to zpochybňování, ale říkejme mu objevování, a pochybnost může být jako destruktivní pro člověka, ten pocit, ale myslím, že je důležitá v životě. Ale budeme říkat to objevování, tak je v tom taky pochybnost, ale je v tom i to hledání, je v tom i ta naděje, tak to mně přijde vlastně jako skvělý. Takže nevím, jak to mají jiní herci, já ano, já potřebuju k životu, tedy i k divadlu intuici. Mm-hmm. A možná dalo by se říct, že vlastně čím je člověk starší, tak tím víc moudří, tím pádem právě přestává paušalizovat, protože ta moudrost, kterou sobě už nabral za těch xx let, mu říká, já bych chtěla mít tolik ega, abych řekla, no myslím, že jsem moc zralá moudrá. Ne, máme spoustu takových, jako myslím, že najdeme spoustu takových jedinců. Vždycky hrozně směju. Jakože to jsou určité věci, které... Dokonce dřív bych řekla, že jo, to by měl říct o mě někdo jiný. A i v tom je ego, kdybych tohle řekla. V tom je jenom občuranější ego. V tom je jenom takový, jakože jsem dost chytrá na to, abych nebyla tak egoistická, jo? A to si taky nemyslím, že... Dobře, no, to taky si... Lidská bytost je velmi chytrá na to, aby jako... Občurávací, jo? Ten homo sapiens je občurávač, pardon, teda... Nejsem veřejnoprávní, jak to můžu říct. Ale pokud by člověk chtěl být jako opravdový člověk nebo dosáhnout, hledat, dosahovat skutečného potenciálu homo sapiens, že to je opravdu jenom potenciál, že to v nějakém velkém měřítku nedosahujeme zatím, ale toho potenciálu, tak myslím, že by měl si být vědom nebezpečí ega a i právě občurávacích možností. Takže už vám dneska určitě ani neodpovím a není v tom občuranost, jo, abych byla na druhou ještě chytřejší. Fakt už jsem jako daleka toho říct, no to ať někdo jiný posoudí, nebo jo, to je moudrost. Já vím vlastně, co je moudrost. Já vlastně nevím, kam to slovo dát. Někdy si o někom já myslím, že je moudrý. A možná mu to nikdy ani neřeknu, je pro mě obsahem toho slova. Ale vlastně skutečně, a je to velice osvobozující pocit, skutečně nějak jako nečekám, až budu moudrá, nečekám, až to někdo řekne, nevím, jestli by mi to něco přineslo, vlastně nevím, jestli to jako existuje. Pro mě je hrozně osvobozující se jako by zbavovat pocitu, protože v moudrosti je určitě obsažen jako touha po dokonalosti nebo jako obsažení něčeho hodně a já vlastně nevím, jestli to jde, jestli o to máme usilovat. Já se těch velkých pojmů vlastně zříkám ve prospěch daleko jako menších a čistších a takových jako jemnějších pocitů. Takže opravdu vůbec nevím, jestli je v tom moudrost a vůbec nepotřebuji, aby to byla. Mně vlastně jako vlastně nějak stačí, že nějaké věci nějak pro daný moment rozumím, jenom já v sobě, a že jsem otevřena možnosti tomu rozumět jinak, když se to změní.
Já jsem si vzpomněla na moji babičku, ta byla velmi moudrá. Ona totiž jednu situaci vystihla jednou větou. Třeba jednu velmi obsáhlou situaci, řekla jednu takovou obyčejnou větu a ono v tom bylo obsaženo všechno. A vždycky mi říkala, víš, až budeš stará, tak budeš taky moudrá, protože ta moudrost jsou ty zkušenosti, které ty si pozbírala a které ty vlastně nějakým způsobem zúročíš. Všechno, co jsi prožila, tak to zúročíš tím, že už nebudeš mít tu energii, nebudeš prostě mít tolik síly na spoustu věcí, ale už budeš mít tu moudrost. Teda, ona ji měla. No, ale teď přemýšlím nad tím, že znám spoustu starých lidí, kteří nemají ženy. Jasně, tak máte spoustu, třeba já nevím, tak si takhle, je to prostě, totiž to je samozřejmě, otvíráme jako téma, my jsme si nějak pojmenovali svět lidí, abychom se dohodli, abychom mu nějak rozuměli. Našli jsme jako čas, lineární čas je takový pro nás jednodušší, líp se jakoby dohodneme, moc už neumíme přijít jako inšálách někdy, jo, jako to mají v jiných zemích, nebo jako to měli Indiáni, že dorazíme za 3 dny, 5,5 hodiny později, za 3 dny, 5,5 hodiny později našeho času, tam někde vylezou z křoví. Neumíme to takhle cítit, prostě neumíme. Netřeba tomu dávat jako žádnou značku, prostě jsme se dohodli jinak, nebo jsme si navykli jinak, nebo jsme to zapomněli, protože jsme si navykli jinak. To netřeba hledat, tenhle důvod, to teď není předmětem toho povídání, ale nějak si myslím, že jsme si pojmenovali svět, taky jsme mu dali takzvaně vývojovou psychologii, takže máme kojence, máme batole, máme předškolní věk, školní věk, máme pubertu, máme stáří, jako OK, takhle se tomu dá přibližně říkat. Já chápu, že to je pro nějaké jako zorientování, že já, když řeknu, že mám syna v pubertě, tak vy si zhruba odhadnete věk 15 až 18 třeba. Jo? Ano. Ale jako víc to neříká ani o mém synovi, ani o mně, ani o... A on říká, že to musí být pořádně v té pubertě. A teď, co je ta puberta, tak asi je normální, že se mění jako z chlapce v muže, tak můžeme říkat, že se mění z chlapce v muže, někomu se to nepodařilo ještě v 50, někdo je moudrý, přišel na svět, různě. Takže já jsem jako daleka vlastně se držet i termínu stáří, tak jak ho vnímáme. Ano. Takže skutečně si myslím, že je, a dokonce si myslím, že vaše babička, ačkoliv ji neznám, pokud toto byla schopná říct, tak podle mého soudu musela mít potenciál moudrosti mnohem dřív, mohla s ním už přijít na svět. Ona tomu takhle říká, ona to třeba se svou pokorou takhle nazývá. Ale to je její výpověď o ní. Ale pokud by proto neměla dispozici, tak nezařmí. Jako, jo? Tam je spousta starých lidí, kde nezařmí. Prostě. A je spousta mladých lidí, kde jsou svázaní a jsou jak staří. A je spousta proletitých lidí s jiskrou v oku, s touhou objevovat, s touhou jako nezobecňovat. Takže já myslím, že jedna věc je říct si, máme tu nějaký jazyk, říkáme tomu 4., 5. stáří a narozeniny a Vánoce, nějak těm věcem říkáme, vždyť jo. A pak je něco, co má obsah, ten může prostupovat, jít napříč, propojovat to, přeskakovat to, rušit to. Ten myslím, že s tím jako může pracovat. Tak já na tamto přistupuji jako na jazyk, takže jsme se dohodli, že dneska přijdu. Stejně jsem přišla pozdě, páč jsem to nenašla, takže jsem stejně přišla. Stejně mi to jako, ty koincidence stejně byly nějaký. Ale dobře, nějak jsme se zorientovali na dni a hodině, plus minus autobus, ale všechno ostatní stejně, ten skutečný život jde stejně napříč. Jo? Vlastně, a jak vy vlastně vnímáte za prvý skutečný život, ale na to se zeptám později, my jsme se bavili o egu, nebo jsme se dotkli ega, jak vy vnímáte ego? A já tak myslím, že jednoduše je to jako s ohněm, že to je jako dobrý sluha a špatný pán. Není to žádná, jako to fakt není prosím moudrost, opravdu bych nerada, aby to bylo potržené v titulcích. Je to jako lapidárně řečeno a dá se to říct o mnoha věcech. Ano, ego je takové hodně, teď je to hodně citovaná věc. Jako všechno, samozřejmě my pak vždycky si vememe nějaký jako lidi, si vememe klíč a ten jako to, tam dáme tu váhu, takže teď jako zase nebejt, nemít ego, ten má ego a kdo má ego a zase už je v tom paušalizované všechno, tak asi když to vememe jako z psychologického hlediska, tak to bylo objeveno v rámci nějakého výzkumu duše člověka, jako, a to říkám velmi teď zestručněně a neodborně, jako jakési jádro člověka, já si to představuju jako prapůvodně, nebo jak to bylo prapůvodně označeno, jako i vědomí sebe sama, vědomí, v tom se lišíme od spousty dalších bytostí, minimálně v silné podobě, protože je pravda, já poslouchám hodně neurologů, že samozřejmě oni už zvažují, že jistá forma vědomí se může nacházet i tam, kde jsme ji nečekali,
Ale budíš, to je předmětem zkoumání, hledání, přemýšlení, ale jistě si jako ta vědomí vlastní existence, zrození i smrti je významně vlastní člověku, minimálně se to odráží na jeho konání. Tam jistě je potřeba to něco, co bylo psychologii označeno jako ego, tudíž to přece nemohu rušit, je-li to jako má mé vlastní vědomí sebe sama, ale ta míra, jako co je kolem toho, jak to používám, co vše se s tím ještě snoubí, co se k tomu váží, jak s tím pracuju, je spousta dalších věcí. Já myslím, že dnes slovem ego označujeme to, kdy je ten člověk jako ve velkém centru svého dění, pouze on, jenom on na úkor druhých lidí. Asi patrně takhle to dneska je. Tudíž kdy se ztratí to vnímání i druhého ega, tedy druhé hodnoty někoho druhého, a kdy s tím ten člověk neumí pracovat, nebo to ani neví. Je ten jako pro mě dokonce ještě jeden horší pojem a myslím si, že je pro mě viditelný ve společnosti, je bolavou přítomností společnosti, nebo já to dnes tak vidím, jako velká sebestřednost. Já si myslím, že je obrovská sebestřednost společnosti, a dokonce myslím, že je i podporovaná, jako vyslovuju to poprvé, jo? Takže nevím, jestli to dokážu sformulovat něčím, co může být i chválihodné, protože je určitě chválihodné neopomínat sebe, je důležité mít k sobě vztah, je to strašně důležité, protože ze sebe podceňování je mnoho zlého, z nelásky k sobě nemůže být láska k druhým a tak dále. Ale myslím, že z té váhy na to, jako nezapomeň na sebe, se překlenujem. A člověk je teda jako brilantní extremista. Myslím, že jestli člověk něco jako umí, tak je prostě dát, teď si sednout na tu věc a teď to bude jenom tohle, což je už samo o sobě vlastně proti homeostáze. To je proti harmonii, to je proti. Jako, jestliže na něco dám jenom pozornost, no, tak opouštím to další a už tam nemůže být harmonie, jo, která, myslím, je vlastní vesmíru a životu. Tak vlastně tady to jako nezapomeň na sebe, vnímej se, měj se rád, už je dneska mi přijde vlastně obrovskou sebestředností. A bohužel si myslím, že takovým jako obrazem, že bych to měla namalovat, což vůbec neumím, tak a to taky děláme všichni, já se z toho jako nevyjímám, jo. Jiná věc je, jak s tím člověk pracuje uvnitř. Takovým jako obrazem by byl člověk, jak má na sebe nastrčený ten mobil a sám sebe fotí. Mm-hmm. Já myslím, že když to dám jako obraz, ne jako, že potřebujeme, že si tady uděláme selfiečko, tím nechci říct, že jsme teď tady dvě sebestřední, prostě to si opravdu vůbec nemyslím. Nemyslím si, že jsem sebestředná, nemyslím si, že jste to vy. Nechci tím říct, že kdo se zrovna fotí, je sebestředný, ale obraz společnosti, která samu sebe fotí, je sebestřední obraz a myslím, že společnost, že jsme sebestřední, že jsme strašně sebestřední, jako angro všichni. A čím je to daný? Je to daný tou dobou, že žijeme v kapitalistické době, kdy jde hlavně o materii, o konzum, nebo je to daný vědecko-technickou evolucí, nebo čím je to tak daný? Nevím, určitě, jo, tak já si určitě, já fakt mám velké štěstí v těch, to, že mám to štěstí dělat blízká setkání, to sama dobře víte, že povídat si s někým druhým znamená i sám na něco přicházet, sám si třeba tříbit myšlenky, nebo hledat tu otázku a tím, že to dělám přes 5 let a že mám 160 lidí ročně. Je to opravdu jako velké penzum různorodých jednotlivých bytostí, a takže ono to něco skládá i samo, jako to ani není, že by nad tím člověk měl čas dumat, ono to jako nějaký obraz dělá, takže si o tom přemýšlím samozřejmě, kde jsme jako lidé selhali, kde se to stalo. A všechno, co tu říkám, má rezonance s nějakými názory. Já se k něco čtu, někoho poslouchám. A něco mi říká, jo, to je vlastně moje, protože vlastně myslím, že nebo já nejsem ty, co bych jako převzala. Myslím, že nikdo úplně nepřeberem věc, která by v nás a priori nerezonovala. Nebo nevím, možná to někdo dělá, že vlastně je úplně bez názoru a něco převezme, jako je to možný, ale já to nejsem, tak se to vlastně neumím dost dobře představit. Neumím si představit, že bych se jako odepla i od svého ega natolik, abych převzala někoho jiného do sebe. Takže vždycky to je jako drobná rezonance, že něco musí se mnou mít vazbu, abych si ten názor jako propůjčila, nebo tu myšlenku, nebo si řekla, to je ono, teď řekl to, co já neumím pojmenovat. Takže já se domnívám, že člověk je, jako, tak jak jsme ustrojení, jak jsme stvoření přírodou, jak jsme se vývojově vyvinuli, myslím celkově, nemyslím teď posledních 100 let, myslím jako celkově, jak jsme uplácení a v čem dlouhodobě existujeme, tak má nějaké parametry. Něco to vyžaduje po stránce tělesné, něco po stránce duševní, něco po stránce duchovní. Jsou to neoddělitelné části, s tím jak si souhlasím. A rozhodně to není má myšlenka, je to daleko moudřejších, dřívějších bytostí, které tu dávno byly. Myslím, že jsme
tou velkou průmyslovou revolucí jako nejvíce, že jsme vlastně odstartovali jako tak strašně rychlej sled událostí, že nás jedna z těch složek, a to ta hmotná, nebo to ta technická, nás přeběhla. Jako urvala se, jenomže my jsme celek. A duše a duchovno to nejenže nestíhá, to takhle ani nepotřebuje. My jsme schopní, to tělo je schopný běžet rychlejc, nadopovat se, přijde na to, jak se nadopovat, ale ta duše, jako kde to stihne? Ta nemůže, ta nemá tuhle látku, ta má svůj čas zrání. Víme, jak vypadá ovoce, který prostě, nebo slepička, kuřátko, který doženu rychleji, než by se vyvinulo v přírodě. Víme, jak vypadá, víme, jak chutná, respektive víme, jak trpí a jak nechutná. Víme, jak vypadají věci, které uspíšíme, a my jsme všechno. A fakt se někdy ptám, jako proč? Kam spěcháme? Jako co jsme uspíšili? Jsme uspíšili jenom část. Proč se to vlastně děje? No to já vůbec nechápu. Já teď byl nějaký billboard něčeho, musíme zrychlit Česko, je to patrně na nějaký internetový věci. A já jsem jako zastavila a říkám, to mi jako řekni, Terezo, kdo a proč chce co kam uspíšit? Krom toho, že legitimně je viditelný, že nestíháme, že jsou lidi opravdu jako vyřízený, nejsou schopní dát brzdu, nikdo, my to nejsme schopní stíhat. Prostě chcípnem, normálně jako chcípnem, jako úplně se uštvem, my běžíme nesmyslný maraton a nikdo není schopný to zastavit. Jako, no, všichni víme, že to je jakoby kvůli penězům, jo? Jako je v tom cítit ten biznis, nebo je evidentní. Takže jsme u toho konzumu. My jsme u konzumu, jsme no, u peněz. A u tyhle tý entity. Ale jako proč, když přece je úplně jednoznačný, že já tam jako příklad z divadla, jo? Ale třeba hraju 20krát za měsíc a ptají se mě, že by chtěli ještě třeba 5 představení a já jako koupit na zájezd v listopadu. A já říkám, ne, už nemohu, už tam nemám čas, už bych se nevyspala, nebo už bych neměla tu sílu. Prodejte je jedno na leden, jedno na únor, jedno na březen, jedno na duben a jedno na květen. Já tím chci říct, že kdyby šlo o peníze, jakože mi nejde, já dávám ten příklad, ale i pro to divadlo, i pro tu druhou stranu, oni nás rozhodně uvidějí, jenom ne v listopadu, ale v lednu. Jenom ne v listopadu, ale v únoru. Tak si pokud, jestli si vydělám, vydělám si to v lednu, tu ano. samou částku, tu samou v únoru, divadlo dostane penízky v lednu, nebo to je jedno. To jsme si jenom my řekli, že se to jmenuje leden, únor, listopad. Jako proč bych to měla mít jako všecko v listopadu pro Krista Pána? Hlavně můžu být v prosinci mrtvá kvůli těm 5 představením, páč mě ranní mrtvice. Takže už se neodehrajou ty prosincový a budou všichni v mínusu. To je matematicky totálně nevýhodný, co my děláme. To nemá jako nejmenší logiku. Je to samé, co děláme s polem. Jo, tady stačí jenom to, že by to obrátili, udělali jinak a tohle to tam zasadili, já tomu vůbec nerozumím, říkám to laicky, za 3 roky. Ne, my to tam nasadíme už prostě zítra. Protože to vyroste zítra a prodám to zítra. OK, ale zabiješ tu půdu, takže už ti za rok ani za 5 let nic nedá. Takhle by ti dala za 3, za 10, za 20 i za 100. Jenom se ptám, jako kde je normální lidský mozek? To jsou úplný krávoviny. Ano, prostě vydělají rychle. Tady se roztočila nějaká prostě fakt by komická mašinérie, která nás samozřejmě pokavatý nezastaví, jako mě zahubí. Já nevím, možná si nic lepšího nezasloužíme, možná prostě jsme škodná jako člověk, nevím. Ale já v nás věřím. Já to říkám jako, že se musím smířit i s myšlenkou, že jsme, asi nejsme třeba nejšťastnější výběr. Musí padnout slovo na něco jiného. Jo, že to zvládne někdo líp, tu planetu, ve zatím jsme fakt virus, prostě chováme se otřesně. A na druhou stranu si myslím, a to je to, proč jsem to řekla, já v člověka hrozně věřím, já myslím, že my máme potenciál jako kráva. Jo, jako toho, co někdy člověk umí a kam může dorůst, i ve svém prožitku, i v tom, co může zanechat druhým, a tomu, to je přece famózní. Takže já jako jenom pořád tomu dávám šanci. Ale to se uvidí. No. Takže je třeba říct dost. Víte, co to je jediný? To je zběsilé rychlosti, to je honby za peníze. Víte, my si tady, my dvě tady můžeme říct, jako co chceme, jo. Ono to jako... No jasně, že jo, nějak ale nesmí, jenom tak no, nějak jako, ano, no tak jako... Protože my jsme se vlastně ptali, nebo začali jsme tou sebestředností, proč vlastně to lidstvo je čím dál sebestřednější. No, a kde se to stalo, že mluvila jsem o té revoluci průmyslový, nebo jakoby vůbec, už to stále zrychluje víc. A víte, co si furt někam se, jako něco se furt musí zrychlit, jo. Já nevím, jestli je to jako nezbytně nutný, teď já nevím, když pojedu jako brutálně rychlým vlakem, tak přece neuvidím tu krajinu, ne, už to se mnou tam bude kinklat, možná se tady pozvracím tou rychlostí, já nevím, jestli je nutný jako, být furt rychlejší, já to jako vůbec, je to jako proti vlastně všemu a to jsem chtěla vlastně říct si tím, že pak nestíhají ty ostatní složky člověka, takže ty složky člověka trpí, proto je potom teda ten dotyčný je strašně rychlej na antidepresivech, jo, a ještě rychlej spolu na to antidepresivu, no logicky, logicky, protože vůbec nemůže žít tak, jak je ustrojen. Já myslím, že my jsme jako opravdu stvořeni úplně jako kvalitně.
jako všecko je nám dáno. Je nám dáno, jak si odpočinout, je nám dáno, jak tvořit. Jako všecko máme na dosah a to je právě to asi přebujelé ego a jakási ztráta respektu k čemusi vyššímu. Myslím, že se člověk v větším počtu chová jako, že on to stvořil, on to vymyslel a on může určovat rychlost. A já si myslím, že se stačí podívat kolem sebe a na to nemusím být katolík, křesťan, buddhista, na to nemusím spadat do žádné konkrétní jako smýšlení. Prostě když se podívám okolo sebe, tak je jako jenom dobrý si říct, že jsem to jako nestvořil, že jsem tím jako já byl, tady jsem tou součástí. To je jako dost evidentní, to není věc, jako se omlouvám a to fakt není věc diskuze a názoru. To je jako vidět. Jako, přijde mi fascinující, že někdo je schopný jako říct, no, ale pojďme si to na pochybu, pojďme si to probrat. To, co když jsem to stvořil já, tak co, jestli jsi to stvořil, jsi začneš kretem, protože jako pardon, to jako, tam já na to nemám závid. Já na tuhle toleranci, jako že bych diskutovala o evidentní věci, jako na to fakt nemám závid a nemyslím si, že bych ho mít měla, tak to tedy jaksi nejsem. S tím myslím, že to je fakt blbost. Prostě, takže jako krapet normální jako úcty k tomu, že jsem něčeho součástí a věřit, že to úplně nevymysleli blbě. Jako. A já myslím, že to je, takže to je furt ta naše sebestřednost. No, prostě. Ona vlastně s tou sebestředností odchází i ta pokora, že jo, tím pádem. Tak logicky, tak ta tam vůbec nemůže vejít. No, pochopitelně, tak ta by to zásadně by nabourala. Sebestřednost, že jo, to jako tam nechceme takovýho nic, teda ti, co to mají. Já jsem viděla těch ale hodně o něm mluví, chci jenom říct, jo, sebestředný člověk se významně vyznačuje častým používáním slova pokora, pochopitelně, což je to malý občurávání, aby zamezil tomu, že byste mu snad řekli, že je nepokorný, nebo že byste si to mohli myslet. Já jsem tak... Proto vám určitě neřeknu, že jsem moudrá a pokorná, to jsem vám chtěla říct. Povídejte vy, co jste chtěla říct, povídejte. Ne, že jsem na tím taky hodně přemýšlela. A já mám takový pocit, že tak napadla myšlenka, že dříve bylo lidstvo v jednom extrému, že tady byla nějaká víra, hodně okleštěná, omezená, teda v určitých kulturách, rozhodně v těch původních kulturách ani tak ne, ale třeba tomu, dejme tomu, ta katolická víra nějakým způsobem osekala chování a vědomí lidí až z jakýkoliv důvodu a že jsme se dostali do opačného extrému, že tady, obzvlášť my tady v Čechách žádnou víru skoro nemáme. No, to je problém. A jestli třeba není čas, jako s tím kivadlem, že když se to vychýlí na druhou stranu, jestli se pak nedostane někam do středu, že, a já právě taky věřím v to lidstvo, že to lidstvo se dostane do středu, že to nebude ani prostě nějaká naučená víra, že někdo po nich něco chce, ani ta bezvíra. Extrém bezvíra, ale to říkáte velice krásně. Já myslím, že dokonce já si i myslím, že se o to lidstvo pokouší. Že zas bych nechtěla vůbec, aby naše povídání vypadalo jaksi jednak bezvýchodně, to vůbec ne, a ani, že to jenom takhle je. I dokonce já velmi často přemýšlím o tom, když mi někdo přijde říct, že teď to je takhle, bo lidi to mají takhle, jak jsme se o tom bavili na začátku, ale je to třeba evidentní. Ono to tak, řekněme, i třeba z médií vypadá. Já si říkám, ale já potkávám tolik lidí, co takový vůbec nejsou. Že to je vůbec, myslím, že i práce mediální, práce toho, že my jsme natolik propojení, že vlastně usuzujeme jenom z výstupu někoho, ale každé periodikum, každé médium někdo vede. Nějaký člověk s nějakým postojem, ten našel, co tam dá. Z horších či lepších pohnutek vůbec nesoudím. Nicméně to přece není jednoznačný obraz světa a jediný obraz světa. A pak potkávám lidi, povídáme si a vidí to úplně jinak a ještě jinak a zajímavě. To znamená, nemyslím si, že se to neděje. Nemyslím si, že se i tímhletím vším těmi drobnými krůčky neděje vychylování kivadla zase někam jinam. A myslím si, že tady vždycky tohle bylo. I jestli jsme učíme v dějepise, že nějaká doba byla nějaká, to neznamená, že v té době se nerodila už jiná doba, že tam nebyly lidé opačného názoru, opačného postoje, takže spíše to možná i o jistém kritickém množství. To znamená, když je něčeho jakoby hodně, tak to začneme vidět. Konec konců, já nevím, výsledky voleb můžou něco ukázat. Taky neukazují o jednom každém, ale ukazují třeba, kam se to teda chýlí. A taky to neukazuje všechno, když tam prostě 40% lidí třeba nebylo. No tak ten názor tam není obsažen tak ani tak, jo. Ale můžeme cítit, jako cítíte ve společnosti tendence, nějakou inklinaci. Ano. Jo? Takže samozřejmě ona, jako ta inklinace jako k tomu, že jsme propojeni velmi se všemi zeměmi, příliš ekonomicky, příliš finančně, že jako o to jde, to je cítit. Ale zrovna tak cítím spoustu lidí, co by to změnit chtěli. A jenom se domnívám, že tady narážíme na čas. To znamená, my můžeme mít pocit, logicky v našem, je nám dán nějaký v tom nejlepším možném případě třeba stovka,
Jo, ale to jsem jako, já jsem optimista, jo. Tak jsem nám dala 100, vidíte, neříkám 60, říkám 100, máme to nějak omezené, tak máme pocit, že tady já to přece třeba změním, nebo za 20 let uběhlo, proč se to nezměnilo, ale možná, že z hlediska vesmíru se dějou velké věci a my to nemusíme vidět, jo, takže já jsem se zbavila jako pocitu, že já to musím jako manifestačně změnit a vidět během svého života. Já možná vůbec nic neuvidím za svého života a přesto věřím, že nějaký úplně minimální, jednoznačný vklad do toho života se někde sečte. A někde třeba způsobí za 100 let kritické množství toho jazyčku vach někde jinde. Jako v to skutečně věřím. A nemyslím si, že bych se chlácholila. Prostě myslím si, že jako mít respekt k tomu, že náš čas nemusí být pro vesmír úplně identická položka, si myslím, že je velice jako důležitý. Ostatně o tom svědčí i to, že od té průmyslové revoluce je to pro nás brutálně rychlý, má to na nás vliv. Na druhou stranu, naše těla to moc nezměnilo, proto se bránějí. Proto se bránějí a říkají, ne, zpomal, já takhle být nemůžu, nebo nemůžu tohle strávit, nemůžu takhle jíst, nemůžu tohle dělat, nemůžu takhle myslet, protože jsem strašně dlouho myslel a žil jinak. Takže evidentně jsme nezměnili všechno, jakkoliv si to nabubřele myslíme. Takže v tom bych viděla jako jistou naději. A jak vy si dovolíte třeba vystoupit z té rychlosti, z těch tlaků? To je krásná otázka. Já o tom velmi často přemýšlím, protože ne vždy si to můžu dovolit. A tady nevím, jestli by nebyla výhoda vlastně to ego posílit. Já opravdu některé věci už skoro chci udělat a je mi to blbý, protože tohle, protože ten by přišel o práci, protože tam tak ještě vydrž, pak to změníš, až to půjde říct dopředu, aby se na to připravili. Já vím, že mám tak kolektivní práci, tak důležitou týmovou práci a mám to na ní ráda, je to jako štěstí mít takovou práci, ale pak to znamená, že já nemůžu pak reagovat na svůj momentální i dlouhodobější momentální pocit. Prostě pak říkám jasně, tak musím vydržet třeba půl roku a pak to můžu udělat. Jako nemůžu být prostě úplně takhle. I když někdy to tělo jako říká, už teď možná bychom se dospali, ale ten princip profese tak nastavený není. Ale já zase vnitřně v sobě vím, já to opravdu nemám kvůli penězům nebo kvůli těmhle těm věcem, jako můj motiv je jiný a ten zase mi někdy dává sílu to vydržet. Mě by vlastně motiv peněz zabil. Jako mě, kdybych něco dělala pro peníze, mě by to zabilo, protože to pro mě není jako dostatečná hodnota vlastně, přestože já rozhodně chci být ohodnocena za svou práci, jsem ráda, jako myslím si, že to je normálně jako dohodnutá entita a chci svou energii vyvážit, ale i jinými položkami, nejenom touhle, to znamená i naplněním, i pocitem smyslu, nebo to může být opravdu jako upečený koláč, jo? Jako, nebo že nás příště pozvou, že se vám jako dostane šance zažít ten okamžik ještě jednou. Prostě já mám víc jako možností jako toho, jak dostat zpátky tu energii, jak ji mít ohodnocenou. Takže to je dobrý, to mě jakoby drží. Ale učím se to, ať jsem teď úplně jako při zemi, jako praktická, jako skutečně vlastně jsem si řekl, že už jo, že prostě třeba nedám všechny termíny na natáčení. Já třeba opravdu dám, aby to mohli postavit natáčecí plán, což pro diváky znamená, že musí, že to dělá jeden obdivuhodný člověk, musí zjistit lokace, kde se točí. Musí všechny herce, kteří hrajou, točí, mají třeba rozhlas, mají něco jiného, zjistit jejich termíny, podívat se ve scénáři a dát je dohromady v daném úseku na donadného místa. To je prostě neřešitelný rébus a přesto je mnoho obdivuhodných kolegů, asistentů režie, kteří jsou schopni tohle poskládat. A mně je prostě fakt strašně blbý jim dát z celého listopadu. Jsou třeba 2 dny, kdy vím, že bych mohla točit, ale nepřijela jsem ve 2 ráno z Ostravy, nehraju večer. Jako pro mě komfortní den, tak by ty termíny dostaly 2. No ale jestli já točím 8 dní v měsíci, tak já jim musím dát 13, aby těch 8 našli. Jenže já dám 13 i s těma všema rezervama. Takže když logicky jinde nevíde kolega, tak se stane, že já přijedu prostě od někud, vstávám za 3 hodiny, jdu večer hrát těžký představení, znovu vstávám jako a stane se mi třeba 5 dní náročných. A pak zas někdy je třeba volno. A takže já se jako vlastně učím říct, hele, tak hold, prostě nedáš některý termíny. Nedám 2, ale hold, nebudu moc dát ani 13, prostě dám třeba 9. Jo, jako budu muset udělat vlastně kompromis, tak, aby se člověk právě nezroutil a zůstal. Že vlastně to je zase moje učení toho druhého jazyčku vach, protože zase být jako, to je stejně špatně
být zase ne, ať jsou všichni spokojení. No. Prostě taky nejde, to není nic chvályhodného. To je charita na prd. Inklinujeme, a je to charita úplně na prd, jo. Takže tam jde jenom o to nebýt v žádném extrému, jo. Takže já určitě se to jako učím a učit musím, protože prostě si ty věci uvědomuju. Ale je pravda, že jsem jako určitě obdařena od Pána Boha, od narození, od rodičů, od genů, prostě od všeho. Jako fakt já mám vlastně dost velký potenciál energie, mám dost obnovitelné zdroje, bych řekla, jsem jako udržitelná. Jakože fakt jo, jakože fakt, myslím, že ano. Takže není to tak náročný, jak by se jako mohlo zdát a umím se napít z mnoha pramenů v podstatě. Ale přesto, kdybyste mohla mít přání mít měsíc pro sebe, co byste udělala? Jo, to by bylo určitě krásný a dokonce já se to v létě snažím držet, budu mít 3 týdny, tak to je skoro měsíc. Jako 3 týdny úplně, že budu mít, jo? A i tam bude jako víc okýnek. Takže to tam určitě mám a já ten čas ráda trávím s rodinou. Já nepotřebuju být jako odpočívat od rodiny, tak mám syna velkýho, spíš jsem šťastná za každý okamžik s ním. Naopak jako se nabízím jako k dispozici, odvezu, přivezu to čím mohu posloužit 17letému chlapci, to znamená, mohu být řidič, jo, můžu prostě nějak na něco se podívat, poradit, někde posedět, jako už jsou to jiné disciplíny než v dětství, já jsem vždycky byla ráda matka, jsem ráda matka, to jako pro mě to vždycky to nebylo únavný, prostě nikdy, jakkoliv padáte na hubu, jako někdy a nespíte, ale pro mě to není esenciálně únavná jako disciplína, takže vlastně to jsem ráda, takže nepotřebuji odpočívat, pro mě je bezvadný být chvíli i prostě doma, mě opravdu baví plně v obyčejně, já nevím, přerovnat skříně, vytřídit v oblečení, vyplejit zahradu, jít s pejskem třeba na neomezenou procházku, jo. Pro mě je opravdu jako brutální štěstí, že ráno řeknu i třeba Kubovi, já se jdu projít manželovi, a buď můžeme jít spolu, a když třeba si chci psát, tak jestli nemám vůbec problém, já jdu velmi ráda sama, jak mám ráda tu samotu, ale že můžu jít, až kam budu chtít jít. Jako pro mě úplně boží, že můžu jít jako bez zastavení, jo? Tak to je pro mě už volný den. Čas, no jasně, že to není ten limit časový, ten systém dohodnutý toho času je pro mě třeba velmi omezující. Jo, já bych ráda, aby to jako mohlo vzniknout. Já to mám i jako v rozhlase, já jsem je prosila, že se svou filozofií opravdu jako úplně neobstávám. Já jsem říkala, hele, tam já chápu, že musí být 6 písniček a nemohla bych jakoby já je dát, až je ucítím? Ani, ne, prostě teď je spočítáno, že lidi mají pozornost 4 minuty. A tím se vracíme k tomu, čím jsme začali. Já si prostě nemyslím, že mají lidi paušálně pozornost 4 minuty. Myslím, že je spousta jedinců, který vydrží 30 vteřin a dost. Myslím, že je spousta lidí, co utáhnou 20 minut. Je to různý. A ano. Ten pořad si najde ten člověk, co to utáhne. Samozřejmě. Jo, si nebude zapínat ten, co prostě takhle tady kliká, no tak ten už po dobrý den musí kliknout jinam přece. Takže to jako, a já to zrychlovat teda fakt nebudu, jo. Já jsem jako dost rychlá, takže to fakt ne. A že ta písnička, že prostě, že bych ji dala, až bych cítila, že třeba teď se hodí písnička, teď se jako strávíme, co ten člověk říkal. A teď se rozpovídal, pojďme. Na druhou stranu mění se obsah. Máte hosta, který je jako vlastně za 4 minuty vám řekne obsah 20 minut a někdo 4 minuty vlastně je v nějakém pocitu, který hledá, ale po 6. minutě to má poentu. Tak ho nebudu po 4. zastavovat, když vidím, cítím, že se ta poenta jako rodí. A no, já se přiznám jako posluchač, mě tam ty písničky často ruší. No to jasně, to píše skoro každý. Protože se otevře myšlenka. Jasně. A teď je useknutá. No. A teď než ta písnička dozní, tak já ztratím jakoby tu nit. No jasně. A vadí mi to. A proč ale chápu. To sekávají. Protože je prostě takhle vymyšlen koncept pořadu, že dopoledne v 11 hodin, že pozornost by lidi neudrželi, že to uposlouchají. A naopak, já si to taky myslím. Já teprve na tu pozornost najíždím, protože jsme třeba v kině na filmu, ten trvá hodinu a půl. Jasně. A když je to dobrý film, tak člověk udrží pozornost celou dobu. A pokud bychom se měli přizpůsobovat tedy jisté části společnosti, zase ať nepaušalizuju, ale skutečně viditelně. Jistá část společnosti, která se skutečně jako vnitřně zrychluje, spovrchňuje třeba používáním těch věcí. Že to krásná kniha pár lety Nebezpečná mělčina. A je to právě o tom, že doslova to surfování vlastně způsobuje, že začne surfovat mozek a přestane být schopen hloubky. Schopen, ona jako zakrní. Takže já i věřím, že může poslouchat a říkat, ale já bych chtěla, já to prostě už nemůžu dočíst. No, to není proto, že by byl špatný, ale bohužel si způsobil, či dovolil způsobení zakrnění mozku.
Jo, a my na to musíme samozřejmě teda proti tomu vlastně jít, protože to je tak nastavený, aby nám to způsobilo. Tudíž jako přesně, se to musím učit, musím vědomě říct, nepočte, pojď si to, proč si podlož to a přečti si ten článek. Ano. Ježiš, mi to nějak nejde, mě těkají myšlenky, no tak, tak se pojď uklidnit a dočti to. Jako musím ten, tu synapsi prostě propojovat. Jinak je velká škoda, že poměrně zajímavý, geniální objev ve vesmíru, jako je lidský mozek, který sotva používáme celý, ještě zkrátíme to použití, mi to přijde jako jenom líto vlastně. Jo, mám ho tady teda na pár let, tak je to, mi to přijde jako škoda si to způsobit. Jo, já myslím, že se moc často jako pořád kritizuje a varuje, že se jako to nedělej a odlož to a ty jsi blbej. Já bych to nehaněla, já bych zkusila lidem říct, o co přicházej, o jaký štěstí přicházím, o jaký cestu Alenky za zrcadlem, o jaký kouzelný věci přicházím, když se tady tím budu ukrajovat. Když se zrychlím, že vydržím, bohužel pak už jenom 10 vteřin a hrozí to všem, je to tak udělaný ty algoritmy. A to není pohana na algoritmy, to podle mě nevymyslel někdo jako s tím kalkulem. Ale stalo se nám to, selhali jsme, dovolili jsme to. To je úplně jedno, to je úplně jedno důvod. Myslím, že podstatný je řešení. A, jako, a samozřejmě nikomu, když řeknete, dej to z ruky, nedělej to, tak to udělá ještě víc. To je jako díl toho ega, že jako to udělá. Skoro každému. Ale když řeknu, hele, to je mnohem hezčí, jako se třeba dívat okolo, je mnohem hezčí se dívat někomu do očí, než mu psát smajlíka. Jo, kdyby jsi napsal báseň, ale napsat mu smajlíka nebo pětistrofovou báseň, hele, je v tom rozdíl. Koukni se, kde to v sobě můžeš napsat, kde to v sobě máš. Je to jako připomenout, jaké bohatství máme každý k dispozici, mm-hmm. a nejsou to ty peníze, mně přijde cennější. Jestli to někdo uslyší, je druhá věc. Jo, že někdo řekl, to chci, to tak ježišmarja, to jako tady bych se nenamáhala jako přemlouváním. Ale připomenout, myslím, že by dost lidí mohlo slyšet, o co přichází. Čili s tou rychlostí se ztrácí hloubka. No, rozhodně. A jako čím víc surfuju, tím jdu. Zastavit se, prožít si hloubku a pak se třeba na chvilku se dostat do té rychlosti. Dá se to vůbec kombinovat? Je to kombinovatelné? To je jako super otázka. Fakt hodně dobrá. V životě jsem si ji nepoložila, protože já vlastně asi zvenku působím jako temperamentní člověk. Jo, určitě, rozhodně. Ale já si myslím, že já dost v hloubce jsem. Já to zkusím jako najít u sebe. Ano. Protože já určitě zvenku působím, já jsem temperamentní po babičce, španělský geny, my jsme jako rychlí, jak já mluvím francouzsky, já mám jako rychlou mluvu. Já jsem jako zvyklá z těch zemí, z toho způsobu života, že jako tam jako rychle skáče, ale to, že mě to jako rychle spíná, že o věcech ráda, že se dívám, že za den toho hodně stihnu, to ale neznamená, že já to hluboce neprožiju. To jsou jako dvě úplně rozdílné věci, takže se domnívám, že ano. A ve chvíli, kdy mě se to zrychlí v hlavě, to znamená, mě to začne surfovat, já nevím, z důvodu, že nedávno se mi to stalo, že jsem si spletla dny a něco jsem měla mít v pátek, něco ve čtvrtek, já v diáři, a bylo všechno v ten čtvrtek a já jsem to fakt všechno stihla. Já jsem fakt všude byla, já jsem to dojela, udělala, vyfotila se, ne, všechno, ale já jsem si to nestihla prožít. Já to zvenku stihla úplně stejně, jako kdybych to rozdělila na ty dva dny. V očích těch lidí jsem byla jako, tak jak mě zná, jako veselá, temperamentní, přišla jsem, udělala, pozdravila, ale já to nemohla prožít. Já jsem byla v úplném bziku. Pro mě je jako úplně traumatický to nemoc dožít. A to kdy a jak si to dožívám, je má subjektivní rychlost. To může být i rychle, to já nevím. Já proto nemám vnější posudek, ale jako pokud nemohu doprožít tu situaci, je to pro mě jako opravdu traumatický vlastně. Jo, takže mě třeba moc udělalo dobře, jsme tady spolu nakousli, fakt jsem si o to zavolala, říkám, já to musím udělat. A rok dopředu jsme si šli tu Viu Frančigenu, jsme si udělali volno 10 dní všude, abych nikoho neomezila, tak rok dopředu jsem udělala to okno. A šli jsme teda s manželem v Viu Frančigenu, což je jedna z poutních cest. A jak všichni dobře víme, dá se jít takhle v Krkonoších na Šumavě, na Aljašce, to je plně jedno. Jako to není dáno tou cestou, ona je jenom hezky udržovaná a má samozřejmě krásná místa a tak dále. Ten rozměr se dá najít kdekoliv. A tam jsem samozřejmě se dostkla toho, co úplně miluju. Protože my jsme byli dost aktivní za ten den. Ono jako 34 kilometrů a tak dále třeba například. Ale zmenší se počet vnějších vjemů a zesílí se počet vnitřních vjemů. Protože začnete vnímat tak každý krok, každý píchnutí svalu. Je, i tady mám sval, já už jsem se rozhejbanej a nějaká myšlenka. A teď jsem mlčí, a teď se povídá, a teď si zpíváte.
a teď se musíte na něčem dohodnout, a teď máte hlad. Ale najednou, takže vy vnímáte i každý kousek čokolády, to není natlačená čokoláda, to je každý kousek čokolády, protože nic jiného není, než že zrovna jíte čokoládu. Není nic jiného. Protože za chvíli prostě jenom vidíte žabičku, tak jenom vidíte žabičku. Jako. A ještě 3 hodiny o té žabičce můžete přemýšlet, páč není jiný věm. Takže nejsou ty ataky zvenku, vlastně děsivý to, co nás nutí k surfování, myslím, že nás to nutí. Se jako tady pojedete kolem billboardu, jo, jako vyřídíte. Teď my se jako děláme, třeba pakárna, my řídíme tady jako billboard. Tady aut, už jenom řídit je přece strašně obrovský soustředění. To vám hraje rádio, ještě třeba s někým komunikujete, někam telefonem, myslíte na to, co máte udělat. To furt všechno, OK, to tělo jako umí, to zase není potřeba být úplně jako, že jako takhle. Normálně můžeme žít, jo, ale my si, já si to pamatuju, jako na těch příkladech je to nejlepší. To jsem úplně fascinovaná, když začalo dělat, že byly zprávy v televizi, to už je hrozně let, začali dávat tu lištu o něčem jiným. Jo? Takže vám říkají, že je prostě prezident ten a ten, a tady byl spáchán atentát, bude počasí, narodila se kočička a tohle tady letí. A já říkám, to přece není možný, není v síle lidského mozku přijmout a domyslet a mít názor, třeba nedej bože, na obě informace. To jako není možný. Já v ideálním případě to stihnu slyšet i číst v ideálním. To je strašně vyčerpávající pro lidské dělo. A ještě by emocionálně zpracovat, že jo? Do toho bych přece měla mít na to teda názor, postoj, podle toho pak jít třeba volit. Já nevím, jako to má přece váhu. Ano. A tady nemá nic váhu. My to jenom všecko vychrlíme naraz. My všecko naraz vychrlíme a máme za to, že se to jako odžilo. Prd, nic takového se prostě nestalo. Jo, takže a my si to děláme sami, to musel někdo vymyslet, to musel prokrystat, někdo schválit. A nikdo jsme se nebránili, já říkám to záměrně v množném čísle. Já teda taky nevím, kam jsem měla zavolat, že to je krávovina, ale já nevím, jak se brá, ale je to jako, nevím, no. Takže proto pak musíme dělat to, co vlastně do jisté míry, je to nádherný, ale do jisté míry se to vzdaluje prapůvodní přirozenosti, že si musíme rok dopředu udělat volno, abychom se 10 dní šli odpočinout a tak 3 týdny z toho ještě žili. Ono by to přece mělo být naší normální součástí. I tak jsme ustrojeni. Takže bychom pak nemuseli sedět v hluboké meditaci, poněvadž bychom normálně třeba, já nevím, 6 kilometrů cestou do školy prostě i stihli meditovat, poněvadž to prostě stihnete. Poněvadž prostě jdete a za tý chůze se to tak jako chemicky vyčistí. Jo, pak bychom jako nespali 3 hodiny, ale celou noc, takže by tam přišly 3-4 sny, ty by to takhle vyčistili, některý bych si pamatovala, některý ani ne. A bylo by, nemusela bych platit drahou psychoterapii. Jako my to všecko dostali. Ale protože to už samozřejmě dál, to je jako, to teď jsem řekla úplně ideál, to je nesmysl. Tak my vlastně si teď teda buď musím za drahý léky, nebo drahýho psychiatra, nebo prostě si dorazit na nějaký kurz. Jako narvaný kurz, když je dobrý, takže v davu lidí najít těch 5 vteřin samoty. Já myslím, že tím se taky vynervováváme, protože vlastně jako, myslím, že jsme takovým jako nervu prostě podivným. Ale myslím, že máme na dosah jako to, jako tu harmonii, že nám fakt byla jako daná, tak jenom jako v to věřit, o tom vědět a jako zkusit si to dopřát. No. To rozhodně. Měla byste nějaký návod pro nás, pro lidi, lidstvo, jak z toho jde? Ne, tak to, já rozumím, už, ale ne, to je hodně krásná otázka. Že? Ne, ona není náročná, já jsem, ježiš, já úplně totiž, to je... A přemýšlela jsi, jak se to z toho lidstvo dostane? Ne, já vám hrozně rozumím té otázce, aby to nevyznělo jako špatně, ale tak já mám pocit, že já když otevřu jakýkoliv, teď už teda noviny, internet, cokoliv, Instagram, tak všichni vlastně dávají nějaký návody. A takže já vlastně bych nechtěla se přidat k návodům, já ho opravdu ho nemám. Já vlastně... Ani představu. Ne. Já si myslím, že jediné, co můžu, je to udělat u sebe. Já můžu jedinou věc udělat u sebe. Já si nemyslím, že to je nepředatelný, jo. Já jako... A není, protože na to je nás hodně a je to moc propojený. O to se pokouší i spousta lidí. Velmi heterogenní. Ale já myslím, že některé, já se bojím, že je dobré, nebo myslím si, že je lepší se smířit a není v tom neoptimismus, ale dobré se smířit s faktem, že je to tak rozjetý vlak, nebo tak rozjetý letadlo a tak propojený. Tolik lidí do toho mluví s tak různými postoji, než jsou třeba zrovna naše. V tak různé situaci, v tak různém psychickém rozpoložení, jako to je tolik vlivů, že si nemyslím, že jako já nebo kdokoliv jiný řekneme i něco, co může i v danou chvíli znít rozumně, a že někdo řekne, to nás nenapadlo v parlamentu, jasně, všichni to odhlasujeme, není, jsou tu různé národnosti, jsou v různé fázi jako duševního vývoje, ekonomického vývoje,
rozumového vývoje. Je tolik lidí na planetě. My jsme, a to je úplně samostatný téma, my jsme samozřejmě brilantně rozhodili i celou rovnováhu vůbec jako biologickou. Že jo? My jsme, ta diverzita je rozhozená nejen v přírodě, i u nás. Je to proto, je to tak rozjetý vlak, že teď můžeme si o tom takhle povídat. Ale já si prostě myslím, že je asi dobrý to nechat dojet tam, kam se to řítí. Takže já se toho jako nebojím a nezastavuju to. Protože si myslím, že to jenom vyčerpám tu svou energii, kterou potřebuju, a nebo zastavit se tomu, že třeba za 100 let někde, tak já přece těch pár let, co mám před sebou, jako nebudu věnovat jako, jak fakt, když pojede vlak, tak jak, co já jako zmůžu tímhle, jako když je tamhle strojvedoucí. To se vyčerpám, takže jakoby já jedu, snažím se jako dívat tam, kde můžu. A jo, když dám příklad toho vlaku, tak já nepoběžím za strojvedoucím, páč mě tam nepustí do té kabiny a já sama nevím, jestli bych uměla šlápnout na brzdu. A když někdo vedle mě mu nebude dobře, tak mu můžu dát napít, nebo si s ním můžu popovídat, nebo jako se můžeme, já nevím, podívat z okna, co tam je hezký, můžu napsat básničku, já nevím, prostě můžu udělat něco momentálního, já můžu udělat něco hezkýho v daný okamžik. Aha. A to se někde sečte, to jsou ty drobné věci. A přizpůsobit se té jízdě, že jo, třeba. No, jako nestresovat se. Takhle, já si ji vlastně nechci přizpůsobovat, to je jako docela dobrá věc, co jste řekla. Já si ji nepřizpůsobuji, jenomže to velký, co zastavit nemůžu, to vlastně neřeším. Protože to opravdu nemůžu zastavit. Ale všechno, co můžu ovlivnit ve svém životě, jako svou jízdu, svůj vlak, zastavit opravdu můžu. A nemám ráda alibismus, že no, taková je doba, tak to je. Hmm. Já vlastně popravdě řečeno můžu. Můžu to udělat ze dne na den. To, že já nechci ovlivnit jiné lidi, je opravdu moje volba, řekněme mé jisté ohledu plnosti, ale pokud bych cítila velkou hranu, tak by jistě pochopili, kdyby to nešlo. Jistě by se dalo slušně říct, hele, vydržte, já fakt nemůžu a nasednu za chvíli. A nebo to můžu naplánovat za rok a fakt ten slib dodržet a jenom to neříkat. Zase platí to samé, co věčně platí, to jsou prostě činy a ne slova. Takže říkat nějaký návod, říkat nějaká slova, to jako k čemu to. Já nepotřebuju lajky, je to řekla hezky, ani nepotřebuji, o té blbost to stejně nejde. To je úplně jedno. To je, jako já si vlastně snažím všímat jako kvalitně svého života vůči sobě a svého života vůči svým nejbližším lidem. Tedy řekněme, tím jsme začali, tím to tak možná jako v sobě ukonču, ale to nechám na vás, jako tu harmonii a jako tu homeostázu toho organismu, za tu si ručím, tu můžu dělat a tu se snažím dělat. Takže mít ráda sebe i druhé a zhruba tak se jako k tomu světu vztahovat. Moc vám děkuji za krásné povídání a jestli můžeme, pozveme si vás ještě jednou. Jestli máte pocit, že ještě něco ze mě vykutáme. Tak, já myslím, že ano. Tak, já vám děkuji za hrozně hezký uvažování, objevování, otázky, nové impulzy k přemýšlení. A děkuji vám za vaše oči a za pozornost vzájemnou. Já myslím, že tím můžeme udělat hodně, si myslím. Já vám taky děkuji za vaše oči. Okno do duše. Děkuji. Mějte se krásně. Děkuji vám. Naschledanou.